Tomé, pátý semifinále urval v Pardubicích Třinec. V čem měl dneska soupeř navrh? Tak navrh rozhodla 10 minutovka druhé třetině, když jsme po gólu přestali zbytečně hrát a oni toho využili a už se to těžko dorovnávalo. V první třetině jste nastoupili ve velkým tlaku, do soupeře jste hodně bušili. Jak těžký je se procpávat do té zabezpečení třinecké obrany? Tak my víme ten recept, prostě, že si ty buky musíme dávat za ně, hrát jednoduše, což jsme dělali první třetinu, pak i do toho gólu a pak jsme přestali hrát, říkám, takže dneska jsme si to prohráli sami. Ty jsi byl hodně aktivní, byl jsi na hodě hodně vidět, snažil se chodit do zakončení, často chyběla pár centimetrů, je to i trošku o štěstí už v této fázi playoff? Jo, tak jako rozhodují tam maličkosti, tak samozřejmě člověk se nesmí a nějak z toho, jako když to řeknu, prostě šance tam byly, ale samozřejmě bylo tomu trošku štěstí, ale my jsme tomu šli naproti, ale pak prostě zbytečně jsme přestali hrát. Jak důležitým faktorem jsou série přesilovky, které se vám v poslední době až tolik nedaří? Jo, tak samozřejmě přesilovky osobně rozhodují, oni k toho góla dali, my ne, my si k tomu musíme sednout a musíme prostě ta hra jednoduše a toho góla taky dát. Vracíte se do Třince, kde jste v posledním zápase zvládli vyhrát. Budete chtít nastoupit se stejnou taktikou jako posledně a jakým způsobem vrátit série zase zpátky do Pardubic? Tak my musíme hrát úplně stejně jako u nich a první třetinu dneska a když takhle budeme hrát celý zápas, tak vyhrám. Developerská společnost D+D Real, platinový partner HC Dynamo Pardubice.